Přilbu Československa. Na závod se přišlo podívat přes 130 000 diváků. Ministr průmyslu Laušman zahájil závod. Na startu se sešla početná mezinárodní konkurence. Závod se jede na 7 kol. Celá trať měří 16 800 metrů. Na rovinkách dosahují jezdci rychlosti přes 150 km. Smrtelný pád závodníka Němečka. Boj o zlatou přilbu se rozvinul mezi československými a rakouskými jezdci. Průměrná rychlost přesáhla 110 km v hodině. Do cíle vjíždí první Hugo Rosák za 8 minut 55,3 vteřiny. 10. jubilejní zlatá přilba zůstala v Československu.